Halo und ahoj, zdravíme vás. Kluci a holky fotbalisté, jestli vám mezi 10 a 13 lety, přihlaste se na soutěž 6.0 pro Němčinu, kterou pořádá Hertha BSC společně s GT Institutem a s Česko-Německou česko fotbalovou školou. Soutěž spojí fotbal s Němčinou. Je to sranda pro všechny. Prvních 12 týmů, které se přihlásí přes webové stránky GT instituce, můžou v červnu zúčastnit velkého finále v Praze. A vítězové z Prahy se pak dostanou do Berlína, k nám na evropské finále. V Berlíně budete mít možnost se s námi potkat, zažijete, jak se trénuje na Akademii Herty BSC a navštívíte Bundesligový zápas. Umět německy je skvělé a velmi důležité. Podmínkou, a je to cenou podmínkou, když jednou budete chtít hrát v Bundeslize. Budeme se na vás těšit. Přihlaste se. Ahoj, und Bisball in Berlin.